Tak zdravím všechny kluky, holky, dámy a pány, já vás vítám u dalšího let's play z Minecraftu. A jak jsem skončil minulý díl, tak asi to tak je, akorát, že jsem si tady dodělal tady ty prostě místo oken, protože mi tady lezli zombíci a nechtěl jsem, aby mě zabili. Tak co si uděláme v dnešním díle? Určitě si udělám truhlu. Tak, truhlu bychom měli. Zatím stačí malá. Takže co si dáme do truhly? Jabka ne, tohle. Styky, semínka, peří, saplingy. Tohle. Šípy, kobl. Slyšíte, jsou tady šurkan zombíci. Takže já bych si asi začal kopat nějaký důl. Protože, jak slyšíte teda, jsou tady všude kolem zombíci a navíc je noc. Tak, rád bych našel nějaký iron, diamanty a po případě i železo. Po případě i nějaké zlato a tak. A nejradši bych našel asi teď železo. Ale zombíku, jestli si myslíš, že tady můžeš mlátit do dveří, tak to se pleteš. Děkuji. No, jak vidíte, mám trošku lagy. Minulý díl, no, byly velké záseky, nevím proč to bylo vůbec, takže uvidíme. Nemáme zatím žádné uhlí, torče ani nic, takže nemůžu ani osvětlovat, takže asi nic nevidíte. No, doufám, že vidíte. Ukažte, aspoň mám video settings, ano, mám na max. Tak doufám, že něco vidíte. YouTube korát totiž stmavuje. Ano, a našli jsme důl, vynikající. Takže to se mi líbí. Jsem za to rád. A jak mi to uděláme? Si takhle. Takhle. Je. Tady si uděláme schůdek. Ale takhle. Pak. Tady schůdek. Tady schůdek. Tak už půjdem. A vidíte, ano, mám diamanty. Jsem velice rád za to. Takhle brzo v druhém díle, nikdy se mi to nepovedlo. Takhle brzo najít diamanty. Ani když jsem hrál normálně. Maximálně jako se to povede s X-ray nebo fakt se štěstím. Takže si je obkopem, zjistíme, kolik jich je a zkusím najít nějaké železo. Ať si je můžeme zrovna vykopat. Ale doufám, že neumřu teď momentálně. Už bych ty diamanty asi nenašel s mým orientačním smyslem, i když je to velice blízko. Ano, železo, ano, uhlí, vynikající. Tak si vytěžíme prvně uhlí. Pak se vrhneme na železo. Ano, mám tady dřevo. Výborně. Uděláme zrovna torče. Au.
Ne. Osvětlíme si to u diamantu. Ano. Výborně. Že pokud to teď nevyfailím, tak asi si myslím, že tohle bude úspěšný díl. Budu za něj velice rád. Protože jsme našli diamanty. A nevím, no. Tak si udělám asi, ale ne, i když. Zabijeme skeletona. Au. Ano. Tak, teď. Zkusíme tady obkopat tuto čerk. Ano, zlato. Výborně. Nevím, jestli mě dobře slyšíte, když byste mě moc neslyšeli, jestli to prostě zesilte, protože máš špatnou zvukovou kartu, což znamená, že si musím koupit novou. Takže se za to už předem omlouvám. Aha, creeper. Bohužel uvězněný, takže tak, ahoj. Výborně. Ano, další zlato. A já neosvětluju, promiňte. Tak co bude tady? Voda. Ano. Ne, lagi ne. Všechno jenom ne lagi. Stěžíme ještě nějaké železo, dokud nám nedojde krumpáč a půjdeme už nahoru do domu. Si uložit věci a vypálit železo a vytěžit si pak si půjdeme vytěžit diamanty. Ano. Jsme rozbili krumpáč. A zombie. Sem. Pojď. A. Výborně, umři. Omlouvám se za lagy. Vážně nevím, čím to je. Pojď. Kovče, pojď. No jo, ty jsi přijel kamaráda. No tak umřete oba dva, snad. A nebo já. Au. Tak já se vrátím teda do domu a mohl bych se najít, že? Ne, lagi nechci. Akorát teď nevím, odkud jsem došel. Asi z tam. Ne, takže tak to nepůjde. Tak. Doufám, že jsem došel odtud. Ano, došel. Výborně, orientace zatím neselhala.
taky fakt ne. Tak. Co uděláme? Dáme si ještě tady cobblestone. A uděláme si pec. Ano, dostali jsme achievement. Za udělání pece. Si tam hodíme uhlí a iron. Co bychom zatím mohli dělat? Asi se vydat ven a natěžit si tady nějaký písek. Já jsem tady trochu včera těžil. Ale jsem ho nevytěžil z důvodu toho, že na mě začal, no, že na mě vybafnul skeleton, tak jsem ho přestal těžit. Tak, aby to nevypadalo divně. Tak. Ne, lagi ne, fakt ne. OK. Tak si projdu. Podívám, ne. Hodíme tam tohle. Ano, máme železo. To si ještě odkopem, výborně. Tak. A uděláme si železný klumpáč. Ano, výborně. Železný krumpáč. Zde uložíme ještě takové nějaké kraviny. No, jídlo bych si mohl dát upít, že? No, to si mám až pak. Radši se vezmu s sebou. Tak, teď jdu jenom pro diamanty, takže nechci moc ani zápasy tady se zombíkama, prostě vezmu diamanty a jdu. Ano. Už se blížíme k vykopání diamantů. Kolik tam bude? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, takže dostali jsme achievement za vykopání diamantů a já jsem velice rád. A tak. Ne. Tak toto je nádhera. Další diamanty. 2, 3. Tak to je nádhera. Doufám, že jich tam bude aspoň 6. Předtím. Doufám, že tady na mě nikdy nevybavne láva. Ano, a dalších 6 diamantů. Vynikající, nádhera. Ne. Takže 12 diamantů v jednom díle. A ještě tak náhodně. Vážně to bylo náhodně, nikam jsem se předtím nevydával, vůbec jsem o nich nevěděl. Jako, protože vyříkám to jenom proto, že vím, že asi lidi jsou prostě, že všechno, že jo, ty jsi to udělal s X-Rem a tak, že jsi tam, no přes too many items, že jsi si tam dal, ne, nedal. Fakt to byla, fakt jsem si to našel poctivě. Jak vidíte, to tohle díla. Umláčme tady zombie patou. Ano. Takže nádhera.
Oh, fakt, nemám slov. 12 diamantů. 12 diamantů a ještě k tomu Iron Meč ze zombie. Takže fakt vážně nemám slov, je to nádhera. Ono už je zase noc. Fakt nevím, co bych k tomu řekl. Sám se divím, prostě, že mě to tak vyšlo. Že diamanty si uložíme a zlato taky. Železo už máme udělané, tak si uděláme maso. Jo, ještě tady ze stykama, no i když ze stykama topit nebudu. Jak dá se topit i se stykama? Kdo by nevěděl, dá se topit i se schodama a tak. Ano, máme jedno maso, tak se dojíme. Tak ne, nedojíme. Zkusíme, jestli se dá topit s dřevěným krumpáčem, bylo by to velice dobré. Ne, nedá, škoda. Tak, vůbec nevím, jak dlouho natáčím. Když by tento díl byl kratší, tak se omlouvám. Měl by být 15 minut. Takže... fakt nevím, jak dlouhý bude. Ano, tam na nás kouká skeleton. Tady zombík, ahoj. Už nekouká. Bohužel chudák zombie. Ano, venku nám lítají expíky. Takže já bych tento díl vyhodnotil jako velice úspěšný. Jsem velice rád za diamanty, za zlato a vůbec za všechno, hlavně za ten ironový meč a diamanty. Tak fakt bych tento díl vyhodnotil jako velice úspěšný. Když bude kratší, tak se omlouvám a já se s vámi teda rozloučím. Takže ahoj.